Dobrý den, mé jméno je Antonín Schreiber a já bych vás chtěl přivítat u pokračování našeho videa na poznávání sociálních sítí. Ještě než si začneme vyjmenovávat vlastně ty sociální sítě a ty jména těch tahounů na těch sociálních sítích, tak bych chtěl říct, že ty čísla neznamenají vždycky to samé. Máme tady sportovce, máme tady zpěváky a máme tady právě ty tvůrce, kteří ji tvoří. Každý z těch lidí na tu sociální síť má nějaký jiný vliv. Někdo tam dává jenom příběh ze svého života, například na Instagram, někdo tam dává své názory. Pokud už tam dává někdo své názory a má hodně fanoušků, tak ty fanoušci to můžou následovat. Z toho člověka se stává opinion leader. První sociální síť, s kterou jsme začali i minule, je Facebook. Nejsledovanější český účet na Facebooku je Jaromír Jágr, legendární hokejista, 68, asi nemusím víc seznamovat. Má 690 tisíc sledujících. Na Facebooku mě překvapilo, že není zas až tolik sledovaných osobností, ale spíše stránky, například televizních stanic nebo rádií. Nejvíc tomu vévodí Prima a Evropa 2. Nejsledovanějším účtem celkově na Facebooku je samotný Facebook. Na druhém místě, hnedka za samotným Facebookem, tak je Samsung, společnost elektronická, vyrábí mobily a notebooky a tak. A nejsledovanější osobnost jako taková je portugalský fotbalista Cristiano Ronaldo. Se svými 151 miliony uživatelů, co ho sledují, je to nejsledovanější účet. Tyto stránky nemusí být jenom televizní stanice nebo rádia, ale i uživatelsky vytvořené skupiny. Tyto uživatelsky vytvořené skupiny mají tu výhodu, že je může vytvořit jakýkoliv účet na Facebooku. Takže pokud máte účet a něco vás zajímá, tak vytvoříte skupinu, kam pak můžete zvát, anebo tam můžou přicházet ostatní lidi. Svým způsobem jsou tyto skupiny takovým nástupcem fóra. Lidi si tam můžou radit, můžou tam sdílet své koníčky, můžou tam sdílet, co je baví, a posílat si o tom fotky a tak. Instagram má stejně s Facebookem společné to, že nejsledovanější český účet je sportovec. Není ale Jaromír Jágr, ale Petr Čech. Se svými 22 miliony sledujícími je to nejsledovanější český účet. Co se týče dalších účtů, tak není to hnedka druhý nejsledovanější účet, ale taková čestná zmínka je Jirka Král. V čem je Jirka Král zajímavý je to, že byl průkopníkem spoluprací mezi McDonaldem nebo nějakou další vlastně potravinovou firmou a právě influencery. Byl tady takzvaný Jirka Burger, což byl právě burger navrhnutý Jirkou Králem, kvůli tomu, že pracoval původně v Mekáši. Tento model spolupráce se pak následně přenese dál do světa, kde teďka spolupracuje McDonald's s dalšími velkými osobnostmi, jako například Travis Scott. Nejsledovanější účet celkově je opět Cristiano Ronaldo, portugalský fotbalista, jak už jsem říkal. Jediný rozdíl ale oproti Facebooku je, že tady má dvojnásobný počet sledujících, takže 394 milionů. Tyto celebrity, díky tomu, že mají nějaký vliv, nějaký ten počet sledujících, mají pak možnost propagovat určité firmy a jejich služby. Takže nějaká společnost jim řekne, hele, máte tady tak tolik a tolik sledujících a my bychom chtěli, abyste propagovali náš produkt. Tím, že se rozhodne tu spolupráci přijmout, ty lidé si to pak vyvěsí na svůj profil a funguje to podobně jako televizní reklama. Mají ale jednu velkou výhodu pro ty společnosti oproti televizním reklamám. A to, že ty sledující mají s tím určitým tvůrcem nějaký vztah. Jinak by ho nesledovali. A díky tomu vztahu ta reklama může na nás cílit lépe. Takže my si řekneme ano, tady s tím člověkem souhlasím, nebo se mně líbí, jak tvoří, a on používá tady ten výrobek. Tak ten výrobek si taky koupím, protože přece jenom já s ním souhlasím. Další platformu máme YouTube. Nejsledovanější český účet na YouTube je takzvaný Ment. Jan Masák vlastním jménem. Ment je jedním ze první generace youtuberů, což znamená youtubeři, kteří začali tvořit kolem roku 2010. Společně s dalšími začal na hře zvané Minecraft. Minecraft je taková kostičková hra, kde jste právě mohli dělat různé věci a do toho si povídat. Proto to bylo ideální pro začínající youtubery a co můžou dělat. S jeho nejstarší sérií Pastí na blbečky udělal takovou menší díru do české scény. Uza, takže dneska si ukážem, jak se udělá past na blbečky. Potřebujeme k tomu nášlapnej čudlík, nějaký pevný podklad, třeba obsidian, pár cobblestoneů a čtyři železné dveře a ještě slep. Takže vykopem si jednu díru, do ní hodíme ten pevný podklad, na to si hodíme čudlík a okolo toho naházíme dveře. Teď potřebujeme, aby nám z toho ty šmejdi nevyskákaly. Takže si takhle hodíme nahoru slep. A zase to zničíme. No, teď potřebujeme ještě nějakýho blbečka. Takže potřebujeme diamant, aby jsme ho nalákali. No. Kde je nějaký blbeč? Hele, čau Majku! Chceš diamant, Majku?
tak jak. Tak se pro něj pojď. Koukej. Yeah. No, vidíte? A máme chyceného blbečka. Ment už není jenom jeden člověk, Ment je firma. A tahle to je i u dalších youtuberů. Nejsledovanější celosvětový účet není ale člověk. Zase stejně jako u Facebooku tady vidíme to, že to ovládají firmy. No, korporáty by se dalo říct. Nejsledovanější účet na YouTube teďka v tuto dobu je T-Series, což je indická produkční společnost, která produkuje hudbu. Další je například Cocomelon, což jsou vlastně videa pro malé děti. Jsou to většinou nějaké písničky nebo výuková videa o tom, jak se učit barvičky a tak. Je to vlastně jednoduchý, ale je to hodně sledovaný. Co se týče nejsledovanějšího člověka, tak to je švédský youtuber PewDiePie. PewDiePie začal podobně jako Ment v roce 2010 a vybudoval svoji kariéru podobně taky jako Ment nebo spoustu dalších youtuberů na Minecraftu a hraní her. Nejvíce prorazilo kolem série Amnesia, což je hororová hra. Maybe here's a good idea. Oh no, that's not good. Hey, leg! You come with me, leg! We have to do something, PewDiePie. What are you doing? I'm a leg. Oh no, don't make noises. All right. Fine. Turn off the lantern. All right, leg. Teach me how to run fast. PewDiePie v obsah se dále rozrostl na vlastně všechno, co si můžeme představit. Sledoval internetové trendy, hrál hry a dělal vlastně další a další přidané věci na tu platformu. Dalo by se říct, že nějak tak vytvořil ten vzorec ideálního youtubera. Oh yeah, but can you do this? Další sociální platformu, na kterou se podíváme, je Twitch. Nejsledovanější český streamer je Agrelus, vlastním jménem Vojtěch Fischer. Ten ale původně nezačal na Twitchi, ale začal na YouTube. Na YouTube začal v roce 2012 jako hráč vlastně her a povídal si na kameru taky. Bylo to takový prostý. Běhání venku v dešti. Oblíbená kratochvíle, mladých mimo a velkých pod vlivem alkoholu. Já. Postupně začínal nabírat víc a víc vlivu a kolem roku 2015 až 17 se začal vlastně ta jeho snaha, ta jeho tvorba přesunovat právě na Twitch. Tady je vidět, že všechny ty platformy jsou propojené. Ty sociální sítě mezi sebou dokážou spolupracovat a ta komunita, která si vás oblíbí, za vámi bude dál. Agrelus taky pokořil rekord nejsledovanějšího českého streamu. A nebyl to jen takhle nějaký stream, byl to charitativní stream s tvůrcem her Danielem Vávrou a bylo vybráno přes 1 000 000 korun na dobrou věc, na charitu Dejme dětem šanci. Tady je vidět, že ty streamy, ten vliv, který vy získáváte na těch platformách, může být k něčemu dobrému. A ty lidi to dělají, ty lidi se o to snaží. No a ve finále, to já se musím podívat, já to potřebuji vidět, to číslo. Takže Twitch, Tracker. Jako překonali jsme Alexe Jonese u Joe Rogana, ty vole. Ten tam byl 4 hodiny, ty vole. A to mně přišlo jakože ultimátní nehorázná, vole, ty vole. Prostě. Takže náš nový rekord je 50, nový československý Twitch rekord je 54 289 diváků v jednu chvíli unikátních. To jsou 3 O2 arény. Nejsledovanější osobnost celkově na celosvětovém Twitchi je XQC, kanadský profesionální hráč hry Overwatch. It's gonna be a jungle in here, XQC! XQC, there's a lot of confetti here, buddy. How you feeling? I'm feeling great. Tento streamer má podobný příběh jako ta samotná platforma. Původně se věnoval e-sportu a vlastně dosáhnul světové špičky. Pak se lidem začala líbit jeho persona vlastně, to jak vystupuje, a on začal do toho profesionální hraní i streamovat. A tam se doopravdy vyřádil. Každý den na jeho streamech se sejde přes 80 000 lidí, což je obrovské číslo, to je plná arena lidí. Když to porovnáme třeba s Agrelusem, největším českým streamerem, tak ten má okolo 8 000 denně. Agrelus jako největší český streamer se dokáže rovnat i těm celosvětovým. Se svými 8 000 diváky denně, což je velký koncert, a 500 000 sledující, je vlastně na světové úrovni. I když vlastně jazykem, který vysílá, tak mluví jenom 2 země na světě. Poslední sociální sítí, na kterou se dneska podíváme, je TikTok.
Nejsledovanější účet celkově je takzvaný Kaby Lame. To je člověk, který tu komunikaci posunul ještě o level výš. On v těch videích totiž nemluví vůbec. Dělá si ještě srandu ze zbytku ty platformy a díky tomu je populární i pro lidi, kteří ji třeba nemusí mít rádi. Jeho humor je vždycky v tom, že najde nějaké video, které nedává úplně smysl a nějakým způsobem si z něj udělá srandu. Beze slov, jenom prostě pomocí naznačení jako gestikulací, vlastně neverbální komunikací. Díky tomu je jeho dosah celosvětový a díky tomu je i nejsledovanější člověk na této platformě. Počet jeho aktivních fanoušků je až 120 milionů uživatelů. To, jak tyto osobnosti přemýšlejí nad tím, jak oslovit víc a víc lidí, se dá vidět na TikToku i v dalších věcech než jenom jazyk. Například to, co tam děláme. Původně na TikToku byly jenom videa o tancování nebo vtipné skeče. Následně se ale produkční hodnota, třeba kamerové triky, úhly, střih a tak dále, museli zvyšovat, aby pořád udržovali divákovou pozornost a ty lidi to bavilo, ty lidi na vás dál koukali, protože nechtěli přece jenom koukat pořád na to samý. Toto přemýšlení nad tím, co tvoříme a jak to tvoříme, je přidaná hodnota této sítě.